Hezky! Krásný! To je pecka! Hezky! Pomoc si ho pěkně! Krásně, banáne! Hezky! To je pecka! Jaj! Hej! Banán ho rozbete úplně. Úplně ho rozbete. Borec úplně už neví co. Jo, ale banán ho rozmete. Banán! Pojď, banán! Pojď, banán! Hezky, banáne. Pěkně, banáne. Pěkně spotky. Pěkně to vykrajuj. Dobře. Hezky. Banáne, neví co s tebou. Je to dobrý. Dobře. Tref mu tu hlavu. Pěkně. Banáne, máš navrch, je to dobrý. Dobře. Tref tu hlavu líp. Banán! Pojď! Pojď, banáne! Tref mu tu hlavu pořádně! Pojď, 10 vteřin, banáne! Hlavu znova mu dej! Ještě, závěr!